Již více než rok není možné kvůli restrikcím v důsledku epidemiologické situace navštěvovat kulturní akce, koncerty či divadelní představení. Lidem však kultura velmi chybí. Radnice Jedničky tak v reakci na její absenci vymyslela projekt. Jehož posláním je kulturu maximálně podpořit a znovu oživit. My jsme na to reagovali právě projektem, který přibližuje kulturu v mezích možností, které máme. Ať je to ve spolupráci s Malostranskou besedou, nebo s umělci, kteří v cyklu kostelní slavnosti realizují koncerty v jednotlivých sakrálních prostorách na území městské části Praha 1, a nebo přiblížit například poezii tím, že lidé, kteří žijou v Praze 1, na nějakých místech v podstatě recitovali oblíbenou básen svojí. Od listopadu minulého roku například probíhají takzvané kostelní slavnosti. Je takový ucelený prvek, kdy v podstatě producentka Markéta Fasaty, sopranistka, tam má vždycky takový ukázkový koncert a jdeme z těch sakrálních prostorách. Další koncert s touto umělkyní připravuje Praha 1 na květen. Tentokrát se bude natáčet v kostele u svatého Tomáše na Malé Straně a vy ho budete moci vidět opět online. S výběrem osobností do projektu pomáhá třeba Malostranská beseda, kde se některé rozhovory a akce natáčejí. Více o projektu se veřejnost může dozvědět na webových stránkách městské části, ale také na Facebooku nebo v obecních novinách. Lenka Castillo, Televize Praha.